dále Janu Černochovou, ministryni obrany České republiky. Dovolte mi, abych vás jménem rezortu ministerstva obrany přivítala na našem armádním dni. Pokud se chceme vyhnout válečnému konfliktu, tak musíme být silní, musíme být odolní a musíme mít připravené muže a ženy právě naše hodnoty, naši Českou republiku i na cestě Evropské aliance hodnoty, které zastáváme.